Zdar jak svině, páně Rámové, máme 16.1. Je pondělí ráno, 9 hodin 16 minut. Před chvilkou jsem otevřel fitko a teďka snídám, dávám si ovesné vločky s proteinem. Poslední ovesné vločky, protože zítra mám prasečák a poté si zpřísňuju dietu, což znamená, že budu mít úplně minimum ovesných vloček, možná minimum nebo vůbec, a ještě ovoce vynechám v jídelníčku, takže se to opět o něco zpřísní. No a co tedy k dnešku zatím říct? Včera jsem nenatáčel ten denní vlog, nebo jak se tomu říká, z jednoho prostého důvodu, protože semka přijel Ondra Pírek, cvičili jsme spolu, natočili jsme 5 tréninkových videí, jako z jednoho tréninku 5 videí, jeli jsme prsa, triceps, biceps, luxusní trénink, fakt luxusní, když teda jsem ho celkem nestíhal, protože jsem v dietě a protože jsem absolutně byl unavený, nebo jsem, že jo, jak mám minimum sacharidu a podobně, ale samozřejmě bez výmluv on je silnější, lepší jak já, bezesporu. To nakonec uvidíte i v tom tréninku, který vyjde, počítám, tak skoro až za měsíc, nebo asi za 3 týdny vyjde. Potom po tréninku jsme včera natočili takový speciální 2 videa na nějaký témata o kulturistice, fitness, o tréninkách, o jídelníčkách. Také jsme tam rozebírali Máte slovo s Jilkovou, jak tam byli ti vegetariáni, vegani. Jak tam říkali, že brambory jsou rakovinotvorné a že vám potom odchází o klouby a takový mrdy. Taky o tom jsme se bavili, takže jako byla to chvíle mají sranda. Každopádně Ondra Pírek, neskutečný hovado, fakt, on je řízek jak svině. Stejně starý jak já, na druhou stranu patří k těm nejúspěšnějším v České republice, že jo. Jo, pokud jde o něj, tak kdo ho zná, tak ví, že má za sebou obrovské úspěchy, obrovské tady tyhle soutěže, co už uspěl, byl na Evils a podobně. O tom mě se zatím, doufám, že zatím může jenom zdát. Ale o čem jsem se chtěl teďka zmínit, protože počítám, že tohle bude jenom jeden vlog nebo jedno video, který asi hnedka budu uploadovat, nebo nevím, jestli ho zveřejním dnes nebo někdy jindy, jak říkám, dneska je 16. ale to je nepodstatný. Včera, jak jsem s Ondrou cvičil, tak mi opět pod jeden komentář opět napsal, teď už to můžu říct, prostě uhrovitej kokot, žalud, prostě beďarovatej ocas Martin Gabko. Hned vám vysvětlím, proč mu teďka tak nadávám, jo. On je totiž něco podobného, jak jedna nejmenovaná pstruhová ryba. A samozřejmě je to sere, jo, protože já mám, vždycky jsem měl, a myslím si, že je to ten správný směr, nebo názor takovej, že když někoho nemám rád, když mi někdo nesedne, když se prostě mi někdo nelíbí, tak ho zkrátka ignoruju. Na Facebooku prostě si ho nevšimám. Pokud furt nějak prostě jako někde mě irituje, tak ho dám přece do ignore listu. Prostě dám toho ignore listu, abych ho neviděl. A zkrátka do dotyčného člověka ignoruju. Když se mě na něho třeba někdo zeptá, no tak řeknu jo, tam to je blbec, to je kokot, toho nemám rád, a tím to hasne prostě, jo. Plno z vás mi třeba napsalo, hele, co ty a Grznár, vy jste do sebe kolikrát rili a takhle. To je třeba pravda, že my jsme se tak nějak s Filipem Grznárem párkrát pošťuchovali. On o mě něco řekl nebo napsal, já taky o něm, ale ve výsledku si troufnu říct, že já jeho určitě a i on mě respektuje a prostě my se jako takhle neznáme, my se vlastně známe jenom přes Facebook, ale prostě on o mě ví, viděl pár mých videí a jeho videa sleduju pravidelně. Jinak pokud se ptáte, proč tady teďka hraje ve fitku Coldplay, tak je tady akorát jedna paní, jedna dáma, ta asi nebude chtít poslouchat metal, tak jsem tam pustil Coldplay. Navíc sám Coldplay zbožňuju, ale vrátím se k tématu. A třeba pokud jde tedy o mě a o Filipa Grznára, tak si troufnu říct, že oba dva se respektujeme, jo? I když on do mě párkrát zaril, já do něho párkrát, tak prostě pokud jde o můj názor k němu, tak mně se nelíbí na něm, třeba na Filipovi teda, než se vrátím k tomu kokotkovi Gabkovi. Mně se na Filipovi nelíbí, jak on jako vystupuje, ale vím, že to hraje, vím, že mu to vynáší kurevský peníze a bohužel, asi bohužel to, co dělá, dělá ale velice dobře a osobně mně se to nelíbí, to jeho vystupování, protože to hází takovou špatnou barvu na všech, prostě na nás všechny kulturisty, ale bezesporu patří k těm nejlepším kulturistům tady v Česku, má za sebou obrovské úspěchy, za což si zaslouží respekt, to bezesporu, a prostě jako kulturista je neskutečně dobrý. A vždycky jsem to tak bral, já prostě nevidím lidi černě nebo bíle. Opravdu černě vidím vesně se teďka akorát dva jako známější lidi, jo, a to je nejmenovaný pstruh a teďka ten Gabko, který já vám za chvíličku vysvětlím, proč mě tak sere.
Ale prostě k tomu Filipovi, abych to dokončil, tak říkám, já Filipa respektuji, je to prostě řízek kulturista neskutečný a to, že do sebe občas mít dva zarejem, tak to je v pohodě. Navíc, já už jsem to jednou zmiňoval v nějakém videu, ale v rychlosti to zopakuju. Když se Filipa na otázkách a odpovědích zeptali názor na mě, tak on řekl, jo, Karlo, z toho znám, no, on natáčí, já nevím, jak to přesně bylo, a on řekl, no, natáčí videa, cvičí, proč ne, úplně v pohodě, neřekl o mě, že jsem kokot, pičusek namyšlený, že to prostě říkám, jo, to je potřeba si uvědomit, že není všechno černý nebo bílý, jak mnoho lidí z vás si myslí, ale teď k tomu kokotovi, teda Gabkovi. Jak již jsem zmiňoval, když se mi někdo přece nelíbí, tak ho ignoruji, nebo prostě mu napíšu jednou, že je kokot a hotovo a tím to hasne. Takhle jsem to s nějakou dobu se snažil mít se Pstruhem, Pstruh, já jsem ho ignoroval, Pstruh mě ne, furt mi psal pod videa a podobný pičoviny, tak jsem ho dal do ignorelistu, prostě ban, nebo jak se tomu říká, a už teďka nevidí moje příspěvky, tím pádem od něho mám pokoj, vůbec nesleduje jeho videa, já vlastně teďka vůbec nevím, že existuje a je mi hej. No, Martin Gabko? Já jsem s ním měl před nějakou dobou prostě, aféru, on prostě natáčel nějaký video, kde říkal tamten sype, ovšem, že sypou, a já jsem se k tomu nějak vyjádřil na adresu Martina Gabka, ale už i v tom videu a celkově jsem zdůrazňoval prostě, že je to názor pouze na tuhle situaci a že proti němu jako člověku vůbec nic nemám prostě a několikrát i potom jsem to zmiňoval, že prostě Martin Gabko jakože cvičí, že prostě vypadá dobře a všechno v cajku a jenom, že se mi nelíbila tady tahle to jeho video jedno, kde jako fakt to bylo celkem na hulváta, ale jinak jsem říkal, že proti němu absolutně nic nemám, pouze se mi nelíbil jeho názor. No, on si mě asi nějak dal do paměti, začal mě sledovat, obzvlášť poslední dobou. A sdílím videa na Grznárových citátech a ještě někde, jo? Někomu se to nelíbí, prostě, že třeba ty videa sdílím téměř každý den a to vždycky těm lidem odvětím, hele, pokud se ti to nelíbí, tohle je stránka o fitness, o kulturistice a já věřím, nebo nevěřím, já jsem přesvědčený, že jako jeden z mála, tam moje příspěvky mají hlavu a patu, jsou na to téma a hlavně mohou lidem něco dát, můžou je inspirovat, motivovat, ukázat nový cvik, když tam házím tréninkový videa. Tak prostě mnoho lidí, mě napíše mě třeba za jedno to video, průměrně, ale bych nekecal, průměrně napíše třeba kolem 10 lidí, jo. A z toho třeba jeden napíše, ty vole, na hovno tamto, jo, ale 9 lidí mi napíše, hele Carlos, tam ten cvik, super, můžeš mě vysvětlit tamto, tamto. A prostě plno lidí motivuju, inspiruju, to si pár kokotku neuvědomuje. OK, Martin Gabko je nějaký admin, protože všem leze do prdele, tak jak Martin Gabko se proslavil tím, že vlastně byl s Tomášem Lukášem, natáčel s ním videa, pak ho rádoby poslal do prdele, pak se snažil lézt do prdele Filipovi Grznárovi, že jo. A to je nepodstatný. To je nepodstatný. No. Hodil jsem nějaký video před nějakou dobou, já nevím, asi měsíc zpátky. A Martin Gabko mi pod to video napsal a nějak si rejpnul. Neřešil jsem to. Vůbec jsem mu ani neodepsal, ignoroval jsem to, říkal, nevím, asi měl zrovna menstruaci nebo něco, prostě ignore. Za nějakou dobu, prostě asi 14 dnů zpátky, mi znovu napsal pod jedno video. Já jsem mu na to odvětil, ty vole, chceš se hádat, kurva, chceš se hádat? A on, proč by se jako měl chtít hádat? To je můj názor, říkám, ale já na tvůj názor nejsem zvědavej, OK, nechal jsem to opět bejt. Jo, napsal svůj názor, teda dobře, dobře. I když to je o tím, že on prostě rejpe, snaží se zesměštit nebo urazit prostě, jo, fakt nějak rejpnout, abych se cítil méně cenej, nebo já nevím co, přitom proč já bych se měl vůči němu cítit méně cenej, ty vole. Teď on má kurva, já mám vole přes ruku to, co on přestehnul, vole, pokud on si hraje na fitnessáka rádoby kulturistů, vole, se na sebe podívá se na mě, vole. Jsem kurva o tři třídy, o tři třídy jinde než on. A to je taky nepodstatný, proč já bych tady tohle na něho vytahoval a říkal, radši běž cvičit, vypadáš jako kot, vole, jo. Prostě já to nemám zapotřebí. No a zrovna včera, když jsem cvičil s Ondrou Pírkem, tak Po tréninku jsem si zapl mobil a opět vidím Martin Gabko, že mi napsal prostě pod moje video. Říkám, pičo, už znova si dělá prdel, ne, prostě kokot. Přečetl jsem si to a zase to byla rejpačka, prostě něco, jako že jsem nepříjemný nebo něco. Proč mám, on mi napsal něco na způsob, proč mám méně odběratelů než on. Tak jsem si říkal, pičo, co zase řešíš, ty čuráku. A to už mě nasaralo, protože, důležitá věc, protože to bylo už po několikátý a furt do mě reje, já ho ignoruju a on do mě furt reje. Tak jsem mu odepsal něco, já už nevím přesně co, že je žalud nebo něco. Myslím, že s těma uhrama nebo beďarama to ne, protože on jak kdyby za to nemůže. Teda si myslím, možná blbě sype nebo blbě jí, tak možná za to může. A napsal jsem mu prostě něco, že je žalud, nebo chuj, nebo trouba, něco takového. A on hned, proč hned urážíš, proč se do mě hnedka navážíš? Což už mě prostě trošku nasralo, tak jsem mu řekl, ty vole, kurva, když mě nemáš rád, tak mě ignoruj. Ty se mi sereš pod každý video, vole, píšeš pičovi, nebo ne pod každý, ale už je to po několikátý. A ještě se nasereš, prostě běž do prdele, vole, fakt.
okamžitě už jsem na něj, tak jak jsem na něho měl neutrální názor, tak prostě je to kokot, fakt je to kokot, urejpanej, a jenom tady tímhle videem prostě chci říct, že někdy si uvědomte, když třeba já nejsem reakční, nebo jak se tomu říká, nebo erekční kanál, a ne, víte, že sám nereju do lidí, prostě neurážím tam toho, neurážím tam toho, občas se o někom zmíním, ano, ale samozřejmě někdy i chci zareagovat, jako třeba zrovna teďka, jo, vesměs pokaždý, když takhle reaguju, tak si uvědomte, že občas je to na nějakou situaci, anebo na něco, abych se já obhájil, jo, protože vesměs tam se mnou lidi souhlasili, to, co jsem Gabkovi napsal, ale i celkově prostě to chci zmínit, jo, že když přece je logické, když mě přece nemá rád, když mu přece vadím, tak ať mě ignoruje, ať si mě teda nevšímá a tím to přece hasne, proč mi kurva píše pod videa a ještě schválně tak urejpaně urážlivě, ty vole, jo, teď on je fakt, prostě nevím, on je zakomplexovaný, vole, uhrovitý, vole, dítě, pojebaný, fakt, prostě já nevím, proč tady tohle on dělá. A pokud na to koukáte teďka vy jeho fanoušci, tak prostě nic jsem proti němu neměl, ale teď ano, teď prostě mám důvod ho nemít rád, protože do mě ten kokot reje, úplně jako bezdůvodně přece. Já jsem mu nikdy nic neudělal, to, že jsem se o něm jednou zmínil, OK, on se o mě taky pak zmínil, neřešil jsem to. Ale proč teďka do mě reje, prostě vysvětlete mi někdo, proč teďka se mě snaží popichovat a navážet u několika videí za sebou, když já jsem mu už několikrát napsal, ať mě ignoruje, ať mě nechá bejt. Pár dnů, myslím, 14 dnů předtím jsem mu napsal, chceš se hádat, neser se do mě. A včera prostě to bylo to samé, jo, a zase si do mě prostě rejpnul, popichnul. On se doma nudí, asi nemá co dělat, prostě místo, aby fakt cvičil, aby vypadal aspoň, vole, aspoň trošku líp, a ne furt jako je žalud, tak místo toho prostě doma nudí se a viděl, že jsem hodil při svěk, a tak si do Karla zase rejpnu, jo, prostě. Jenom tady tím chci fakt říct, že je to kokot, prostě vymaštěnej, a jeho fanoušci, co na to teďka koukáte, protože nadpis tohohle videa bude asi Martin Gabko je ocas nebo nevím co, tak prostě fakt si uvědomte jednu věc, že nemějte mě rádi, mě to je jedno, to, že nemáte rádi mě, máte rádi Martina Gabka, to je každýho věc, že ať si prostě sympatizuje kdokoliv s kým chce, to je logické, ale prostě uvědomte si, i vy jeho fanoušci, že já jsem si nezačal prostě, jo, to, že o něm teďka říkám, že je pičus, tak na to mám prostě pátý důvod, jo, ale ono jako, ano, ono samozřejmě o nic nejde, vůbec o nic nejde, prostě jenom jsem to chtěl prostě zmínit, proč se takhle chová. Jde o to, taky důležitá věc, teď ještě jsem si vzpomněl, až jsem to vypnul. Jde o to, že prostě my jako lehce, opravdu lehce, pozor, známější osoby, jako třeba je Martin Gabko a já, tak už bychom měli mít jako sportovci, kulturisti, on není kulturista, on je takovej lehkej fitnessáček, tak bychom měli mít nějakou etiku a nějak rozumně se chovat, jo? Aspoň si myslím. Pokud mi napíše nějaký random člověk, prostě nějaký ocas, prostě z davu, že jsem kokot piča, tak většinou to neřeším, nebo prostě ho nějak jako vytrolím, jo? Ale to, protože to je neznámý člověk. Ale prostě Martin Gabko tak nějak je v povědomí lidí, lidi na něho tak nějak prostě koukají, a proto jako na tohle chci reagovat. Kdyby mi napsal tohle random člověk nějaký neznámý, no tak mě to je jedno, tak mě to je jedno. Ale jde o to, že on jako nějaký fitnessáček prostě do mě takhle jde, jo. O to mi prostě jde. Kdyby to byl neznámý žalud, tak to neřeším, no. Ale tím, že on je nějak známý a prostě chová se jak píčas prominutím, a je to pravda, tak proto jsem na to chtěl zareagovat, no. A to jenom prostě tady k tomuhle, že je to ocas idiot a víte, co je hlavní, že dneska nakoupím sladky, zítra mám prasečák, od půlnoci do půlnoci budu žrat jak prase, a to je pro mě hlavní. Ale jenom teda, abyste věděli, že Martin Gabko je kokot a fakt ho nemám rád, protože se chová jak piča. A to je všechno. To je jako všechno. Vesně ze všech youtuberů nebo tady těch známých osobností fakt nemám rád, akorát dva lidi, jo. Tomáš Lukáš, jo, třeba nebo ten Freddy Kriegel, já mám takový neutrální, mě prostě nevadí, jo, něčím mě oba dva nasrali, ale nic proti ním nemám, vůbec nic proti ním nemám, jo, a třeba naopak klidně někdy s těma můžu mít i kladnější vztah, kladnej, dobrý, neříkám, že ne, ale fakt dva lidi, který teďka nemám rád, tak jedna nejmenovaná ryba a fakt ten Martin Gabko, protože to urejpanej mladej kluk, který, vole, konečně přejde tou pubertou, aby nevypadal jak žalud, furt. Tak jo lidi, takže se mějte a čau.